Dobré odpoledne, dobrý podvečer. Jedni z našich dnešních hostí hnedka po tom, co se narodili záhy ve svém dětství, spoznali, že se ocitli ve špatném těle, nebyli ve své vlastní kůži. Ti druzí z našich dnešních hostí se pro změnu zase převlékají do opačného pohlaví. Ani jedním z nich naše společnost nedává dostatek prostoru na to, aby se vyjádřili, a my o nich víceméně také nic nevíme. Pro někoho z nás to můžou být devianti, pro jiný to můžou být docela normální, slušní lidé. A každopádně ona diagnóza zní transsexualita a transvestitismus. Co vy na to? www.letadlo2001.cz. Mimochodem tam už teďka je připojena transvestita pod přezdívkou Rena, nicméně nehledejte ho ve studiu, neboť on sedí v Brně. Transsexuální člověk je osoba, která se cítí být trvale mít jiné pohlaví, než v jakém se narodila. Lékaři se tyto osoby snažili léčit nejdřív tím, že jim léčili duši, ale neúspěšně. No a potom zkusili operativní změnu u muže, který se cítil být ženou. My se vás ptáme, kdy tato změna proběhla. Máte tři možnosti, tak buď v letech 50., nebo 80., anebo 30. Volejte nám na naše číslo 61 01 17 17 s pražskou předvolbou 02. 2 z vás dostanou CDčku skupiny New Order, 2 dostanou desku Depešáku. No a teď pozor, nikdy nestopujte, protože nevíte, kdo vám může zastavit. New Order. Transsexualita, transvestitismus a travestie jsou tři pojmy, které jsou si dost podobné, ale skrývá se za nimi prostě velký rozdíl. A abychom měli jasno, tak jsme si pozvali našeho prvního hosta, což je docent Petr Weiss. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Tak pane docente, jak pak se poznají tyhle ty tři pojmy od sebe v praxi? Jak se diagnostikují dle vašich slov? Ano, skutečně jde v případě transsexuality jde o poruchu sexuální identifikace, tedy pohlavního stotožnění se. Biologický muž se cítí být ženou, biologická žena se cítí být mužem. A velmi správně jste už v úvodu řekli, protože my neumíme přizpůsobit tu psychiku tomu tělu, tak se pokoušíme s větším, s menším úspěchem přizpůsobit to tělo té psychice. Transvestitismus, to je něco úplně jiného. To je sexuální deviace, kvalitativní porucha sexuální motivace, která je charakteristická tím, že ten dotyčný jedinec, v naprosté většině případů se jedná o muže, se sexuálně vzrušuje převlékáním se do prádla a šatů opačného pohlaví, teda ženského, a eventuálně vystupováním v ženské roli. Ten zásadní rozdíl mezi transsexualitou a transvestitismem je v tom, že transvestita se cítí nadále být mužem, ten netouží po změně pohlaví. Ten jenom pro ten přechodný zážitek v té opačné roli vlastně se převléká. Travestie, to je zase pojem úplně jiný, to není pojem sexuologický, to je pojem divadelní, eventuálně show, to znamená, že nevyjadřuje nic o lidské sexualitě. Ti muži, kteří vystupují v převléčení za ženy v těchto travesty shows, tito muži mohou být heterosexuální, homosexuální, transsexuální, já nevím, jací, ale nemá to s tím nic společného. Já se zeptám, když k vám někdo přijde s tím, třeba muž, že se cítí být spíše ženou, co s ním děláte? Jak můžete pomoct? No, opačný případ je ku podivu častější. Biologické ženy, které se cítí být muži, to znamená, jsou to muži v ženském těle, jednoduše řečeno. Tento případ je podstatně častější u nás, i když ty poměry se vyrovnávají. Zajímá, že v socialismu a ve všech socialistických zemích tehdejšího bloku byla vysoká převáha právě female to male, to znamená žen, které se cítily být muži, a na západě naopak. Jak se jim dá pomoct tedy? No, dá se jim pomoci právě tím, že pokud se ta diagnóza skutečně ověří a pokud tyto lidé
mají trvající motivaci ke změně pohlaví, tak postupnými zákroky psychoterapeutickými, hormonálními a nakonec i chirurgickými přizpůsobíme to tělo tomu cítění. Což je transsexuál. To je transsexuál. A transvestita, co uděláme s transvestitem, když už je teda, teď řeknu blbý slovo, odhalen, když poznáme, že jsem transvestita a teď to potřebuji nějak ukorigovat, nebo potřebuji vědět, co s tím mám dělat, jak se mám chovat. Ano, Co doporučíte v ten moment? Jako většině transvestitů jejich porucha nevadí. Oni si celkem užívají soukromí a nikoho tím neobtěžují a mají plné právo žít si svým způsobem života, eventuálně pohybovat se v kruzích, které je přijímají v té roli, které oni chtějí být a tady není důvod pro intervenci. Pokud to někoho všem obtěžuje, že mu to snižuje kvalitu jeho života a hledá odbornou pomoc, tak samozřejmě je více způsobů, jak takovému člověku pomoci se adaptovat, tedy ne na sice preferovanou sexualitu, ale to znamená ne na partnerskou, ale eventuálně na jiný druh, který ještě pro něj bude přijatelný na té, řekněme, masturbační úrovni a podobně. Pane docente, díky za ta slova teďka a poprvé se zeptáme do hlasu mas. Co byste dělali vy, kdyby vám najednou váš partner řekl, že byl ženou a naopak? No tak my už víme jistě, že není žena, že? No, asi by mě to překvapilo hodně. Spíš bych to s tím projednala nejdřív. To nevím, to bych asi neskouš. No a když už jsem já ho poznala, tak už byl muž, no tak... Bych si koukal chvíli. Pojď bych, já nevím. Nevím, jaká byla reakce, když se mi to ještě nestalo, tak... To porodila dceru, tak už nemůže být muž, ne? No určitě bych se chvilku zlobila, ale asi by mi to nevadilo. No rozhodně bych ho opustila. Možná bych se ani nedivila a co bych dělala dál, když ho miluju, tak asi nic. Máme tady další dva hosty, o nich jsme si mimochodem již začali povídat. Jsou to transsexuálové, lépe řečeno jsou to krásné a milé dámy a těmi jsou Tereza a Vlasta. Nicméně mezi Terezou a Vlastou je ještě ten rozdíl, že vlastně Tereza již je po operaci a Vlasta má ještě před operací. A já se zeptám nejdřív teda Terezy, kdy ty jsi přišla na to, že vlastně seš něco, čemu teďka už říkáme transsexuál, kdy jsi zjistila, že něco není v pořádku v uvozovkách? No, ten pocit jinakosti nebo odlišnosti od jiných dětí, ten přišel někdy, dejme tomu, v první třídě asi ZDŠ, ale to finální uvědomění vlastně, co chci a kam kráčím vlastně, nebo co potřebuju ke spokojenosti, to přišlo až mnohem později. Bylo to samý u tebe vlastně taky? Určitě. Je to podobný, myslím si, že u spousty lidí. Nejdřív prostě se člověk cítí bejt něčím jiným, prostě zdá se mu divný, že dělá prostě jiné věci, nebo líbí se mu jiné věci a vnímá spoustu věcí jinak. A pak vlastně časem, když se dostane k těm informacím, tak vlastně dokáže vůbec to nějak pojmenovat a říct, jako co to je a něco s tím dělat. A když jste to teda potom jste si to definovali, už jste vlastně dorostli do toho věku, kdy jste si řekli, aha, tak já prostě chci být ženská. A co z toho plynulo? Co jste museli podstoupit, když jste přišli k doktorovi a řekli jste mu, co máte? Co on vám řekl jako první věc? Jak vypadá taková transformace? No, já si myslím, že ještě dřív, než člověk vlastně přijde k tomu doktorovi, tak musí vybojovat takový souboj sám se sebou. A protože si ujasní vlastně, co všechno ta změna obnáší, vlastně ona zasahuje víceméně celou sféru, všechny sféry života, takže když už se člověk dostane až k tomu doktorovi a je jasně přesvědčený o tom, že kam chce dojít a podobně, tak si myslím, že už má napůl vyhráno. Potom vlastně doktoři vás různě zkoumají, trvá to x let. Někdy to trvá i 5 a víc let. Tam jde jenom potom otázka výdrže, no, kdo má pevnější nervy. A Terezo, když jsi se probudila po operaci, jak se cítila? No, ten pocit vlastně si budu pamatovat jako navždycky, ale myslím si, že je hrozně nepopsatelný a je to nezdělitelný zážitek pro ty, kdo to nezažili teda. Já s oblibou říkám, že ono zrovna svítilo sluníčko a tráva mě přišla, že je zelenější a vzduch byl voňavější, ale
nedá se to popsat. No. Řekla bych, zkuste si to sami, že ale to asi není to pravý. Jako. Vlastně jak dalece velkou roli v tomhletom, vlastně v téhle přeměně k tomu tvýmu uspokojení vlastně niternému, jak dalekou velkou roli v tom hraje sexuální orientace? Že se dneska bavíme, nebo budeme se tady bavit vlastně i o homosexualitě, jak dalece je tohleto důležité? Já si myslím, že tohle je v tu chvíli, kdy se člověk rozhoduje, jestli být či nebýt sám sebou, tak sexuální orientace je úplně někde v pozadí, to je úplně někde na konci. Tam prvotní je říct si, jasně, jsem ženská, chci být ženskou se vším všudy, jdu do toho, a sexuální orientace, jestli já ji někdy budu řešit, nevím, já si myslím, že ji mám vyřešenou. Dobře, holky, já vám pro tuhle chvíli děkuju. Dámy a pánové, my si teďka dáme Armanda z Heldnu. Sexuální podtext bude mít i další část našeho letu. Budeme se povídat o lidech, kteří se rádi převlékají za jiné pohlaví. No, pro mě docenta Petra Weisse, kterého znáte, nám přivedl nový host, Tomáš Kopecký, který se rád převléká. Ahoj. Ahoj Tomáši. Tak tvými slovy, jak by si nazval transvestitismus? Je to porucha? Jsi porušen? Já se necítím být porušen, já to cítím jako součást mého života, nikdy jsem o tom nepřemýšlel a beru to jako každodenní věc. A kdy se to u tebe začalo objevovat, nebo kdy jsi to začal nějak definovat, že to vzniklo součástí tvého života, protože pochybuju, že třeba v dětství jako by si to byl super nazvat. Dá se říct, že od 9-10 let jsem se začal tak nějak převlíkat. Mamince jsem poprvé vlez do šatníku, což nesla velice nelibě. No a to se to stalo. Dá se říct, že až ve 23 jsem teprve začal díky informacím nějak pomenovávat tuto věc a s tím se zžívat. Jak dneska žiješ, jak to vlastně vypadá v praxi? Záliba. V praxi to vypadá asi tak, že je to dennodenní věc, to znamená pakliže se určité oblečení hodí k něčemu, tak se ho na sebe vezmu, pakliže ne, tak ne a nedá se říct, že by jsem nějak potom prahnul nebo naopak, že by mi to chybělo. Prostě je to dennodenní chléb můj. To znamená, že slovy lajka chodíš převlečený i na ulici, normálně venku jdeš na večeři a chceš si vzít boa, teď plácnost boa, nevím proč, ale... Vidím-li krásnou ženu, která má na sobě pěknou věc, tak jí závidím, protože třeba si myslím, že by mi to slušelo, ale nechodím běžně oblečený venku, k tomu já osobně potřebuju cítit se úplně dokonalý, to znamená, aby všechno bylo v pořádku a nikdo mě nepoznal, asi i neohrozil. Pane doktore, kolik je přibližně transvestitů v České republice? To se vůbec nedá odhadnout. Naprostá většina z nich je sociálně neproblémových, to znamená nenápadných v podstatě, jako zde Tomáš, jo? Takže těch, co vyhledají vůbec odbornou pomoc, těch je minimum. Většinou jsou schopni si najít vlastně způsob života, tak jak jsme to teď slyšeli, kterým nikomu nepřekáží, nikomu nevadí, sami se v tom cítí dobře, tak proč bychom měli v tomhle intervenovat? Tomáš řekl, bezproblémový určitě, když nevím, jak to očíčko tam poznamenaný modrý, jak dalece tahleta věc, nebo řekl jsi to vůbec doma, jak na to zareagovali rodiče, když jsem oznámil jsem transvestita? Rodiče se to dozvěděli celkem nedávno, jsou to 2 roky zpátky a naše domácí komunikace probíhala do té doby v pořádku. Vlastně v tu chvíli bylo půl roku ticho doma, vlastně to bylo asi pro mě to nejhorší. Nevěděl jsem, jestli je to špatné, dobré, prostě bylo ticho, což asi mě nejvíc mrzelo. Potom už jsme začali trošku žertovat a v současné chvíli o tom rodiče ví. Pane docente, jak jsou vlastně těto lidé přijímáni ve společnosti? No tak já myslím, že záleží vždycky na toleranci té společnosti a česká společnost je podle těch našich výzkumů, těch sexuálních postojích sexuálním menšinám a podobně v podstatě nejliberálnější na světě. To je zajímavé, ano, člověk by tomu nevěřil, ale je to tak, podle všech těch srovnání mezinárodních jsme nejliberálnější, to znamená, nepředpokládám, že by sexuální menšiny u nás měly velké problémy, nicméně samozřejmě existují u nás fanatici toho nebo onoho druhu, pro které je jakákoliv odlišnost nepřijatelná, protože ji cítí jako ohrožení. A pak teda nelze vyloučit ani agresivní reakce na tuto odlišnost. Tomáši, velmi stručně, má to člověk říct doma, že je transvestita jednou, když už to odhalí? Já si myslím, že záleží vždycky na rodině, ale asi bych řekl, že ne.
děkuju. Pokud máte jakékoliv dotazy, buď na naše hosty, všechny, které vidíte, nebo na Tomáše privátně, tak během našeho rozhovoru jste určitě viděli jeho privátní e-mailovou adresu, takže neváhejte a pište. Prask vyvolala thajská královna krásy roku 2000, protože se z ní vyklubal muž. Její konkurentky podali stížnosti a 22letý vítěz musel cenu vrátit. A v 60. letech jsme měli hnedka několikero výtečných atletek. Jednou z nich byla i Zdeňka. Dokonce svého času držela i světový primát, světový rekord v běhu na 800 metrů. Nikdo ovšem netušil, že ona více než ženou chtěla být i mužem. Jednoho dne zašla k doktorovi, podstoupila hormonální léčbu a poté operaci. Ze Zdeňky se stal Zdeněk. Dánská sprinterka Lia Daminová se soudí. Dala si totiž svá silikonová ňadra do nákladů, protože se domnívá, že díky nim vydělává více peněz a tím pádem přijde i více peněz do státní pokladny. O tom ovšem úředníci nechtějí ani slyšet. Po druhé přichází moment pro hlas z mas. Kdybyste měli tu možnost a mohli byste strávit v těle opačného pohlaví celý den, co pak byste o něch inkriminovaných 24 hodin dělali? No určitě bych zkusil si sex. Jaký to je, u ženský. Já si tu postel. Má bych si užíval stejně, jako si užívám teď? Jako muž bych nepřežila. Asi u televize. Jako opravdu nevím, ale myslím, že tohle je velmi málo pravděpodobný, že by se to stalo. Asi bych chtěla poznat ženu z jiné strany. No nespotřebuješ na sebe ruce. Asi v práci. Jako muž, tak jako každý mužský, skoro bych nic nedělala. Co cítí třeba při sexu, já nevím. No asi tím, že bych nedělala to, co obvykle dělám, jelikož jsem na mateřské dovolené, takže vlastně můj den je takovej stereotypní, takže bych nemusela vařit, uklízet, prát, starat se dítě a prostě bych si užívala ten den. Teď uvidíte sled obrázků, které se mnohdy zas tak moc nevysílají. Důvodem je k tomu fakt, že mnohdy jsou zakázána. Pokud budete pečliví a pozorní a budete pozorovat až do konce, zjistíte i jistou souvislost mezi naším dnešním vysíláním. Takže prosím, smack my bitch up. Ženy se od nepaměti krášlí pro muže, ale je to fuška. Make-up, maskara, denní krém, noční krém, linky, řasenka, rtěnka. No já nevím, který chlap by chtěl tohle podstupovat. Tak teď se má Zuzko pořádně znovu dívej, protože uvidíš dva pány, který to možná umějí líp než ty. Je středa 14. listopadu, 6 hodin večer a Martin s Jardou se připravují na své vystoupení. Oba muži, ze kterých za chvíli budou krásné ženy, své přípravě věnují veškerou energii. S citem sobě vlastním si nanáší vše, co k ženě patří. Podkladový pudr střídají křiklavé stíny, řasenka či rudá rtěnka. Trvalo to 2 hodiny, ale výsledek je okouzlující. A milí přátelé, dovolte, abych uvítal na křídle další 2 hosty a těmi jsou dámy Siux a Samantha. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Já se zeptám, vy provozujete travesty show. Proč? Protože je to náš koníček a baví nás to.
A je nějaký rozdíl mezi transvestitismem a travestismem, nebo travesty? Určitě, protože my provozujeme vlastně tahle vystoupení bez jakéhokoliv, není tam žádný erotický podtext, jo? To znamená, že je to druh zábavy a je to legrace. Jak jste se k tomu dostali? No, dostali jsme se, nebo já jsem se k tomu dostal tak, že jsem od malička vlastně se převlíkal před zrcadlem za ženskou a hrál jsem se prostě na zpěvačky před zrcadlem a taky tím, že mě bavila muzika, malovat se, předvádět se. A Samantha, jak jsi na tom byl ty? Já jsem zase od narození exhibicionista, si myslím. A protože jsem určitou dobu tancoval, tak pak přišla taková pauza a v té pauze prostě se naskytla tahle příležitost a protože jsem exík, tak jsem to přijal a vystupujeme. No. Je náročná příprava na vaše představení? Určitě. Určitě je. Jak vám zabere? Kolik času? Záleží to na tom, kolik času na to máme před vystoupením, takže někdy je to hodinka, někdy jsou to 2. Někdy 20 minut. Půl hodiny, takže záleží na tom. Já jsem se tady našich dnešních hostí, těch prvních, zeptal, jak jsou na tom se sexuální orientací. Dostanete tu samou otázku. Jako travestita můžu být heterosexuál? Tak obvykle se tvrdí, že může, ale my jsme přesvědčeni o tom, že jsou to vesměs gays, stejně jako jsme my. Tak z 99%. Já se zeptám, jaké osobnosti máte v repertoáru? Tak. Helenu Vondráčkovou, Věru Špinarovou, Leonu Machálkovou, z těch zahraničních Cyndi Lauper, Samanthu Fox, Amandu Lear, Jerry Halliwell a Proč podobně. si vybíráte? Musí nás to zaujmout teda. Určitě. Nás musí zaujmout a musí to být trošku v nás. Musíme tomu rozumět. A všechno to kolem té show, to znamená choreografii a i ten výběr, tohle všechno si děláte sami, nebo používáte třeba i nějakého profesionálního choreografa, který přijde a naučí vás figuru? Tak vzhledem k tomu, že jsem tady předeslal, že jsem tančil určitou dobu, tak jasně. Určitý věci ještě jsou v mé moci, takže zatím si vystačíme sami, ale oslovujeme i zkušenější a kvalitnější choreografy. Já vím, že kromě tohohle show vy máte normální jiný zaměstnání ještě. Vědí to tam a jak to berou? Vědí to a tolerují mě. V podstatě jo. Jak vypadá česká společnost vůbec obecně? Jak se k vám jako normální lidi, to znamená ne ty, kteří vás znají osobně, jiný lidi, když je potkáte a řeknete, no já jsem z travesty show, jak on se zachová, tak jako je tam řeknou jo, dobrý, nebo se zachovají nějak jako negativně a řeknou, ježišmarja, co to je? Tak já myslím, že teď je už po těch 10 nebo 12 letech výrazná změna, protože v podstatě takhle travesty show v Čechách trvá 10 let, že? Nebo 12 let, 11 asi. No a postupem času je tam markantní ten přístup i okolního světa vůči nám, takže zatímco dřív asi to bylo víc zavrhované, tak teď si myslím, že celkem lidi jsou naklonění. Samozřejmě, že se najdou výjimky, ale to je asi všude, no. A poslední otázka, depilujete se? Ano. Jak kde? Myslím, jak na jakých místech, no. Takže dámy, já vám moc poděkuju. No a my teď letíme, aby jsme zodpověděli vaše dotazy. Pan docent Weiss a Vlasta byli tak hodně laskaví, aby zodpověděli hlas zmaz po třetí. Takže Vlasto, čekáš na operaci, co prožíváš? Těšíš se? Ptá se divák. Těším se a v podstatě prožívám to, co jsem prožívala, žiju život dál, tak jak jsem ho žila. A těším se na operaci, ale nemyslím si, že by to byl až prostě pro mě tak zlomový bod. Je to prostě pokračování. Vlastně máš nějaké stále partnery? Mám partnerku, přítelkyni. Jak se k tobě chovají lidé na ulici? No, tak vzhledem k mý výšce a občasné výstřednosti v oblékání jsem člověk, který se dá těžko přehlídnout, takže spíš koukají, ale mladší generace má občas poznámky, zvláště pokud jde po vícero, ale... Pane docente, máme tu tenhle dotaz. Ahoj, jsem transvestita, ale stydím se, co s tím mám dělat? Díky.
No tak jako pokud vím jenom to, že je ten dotyčný transvestit, tak to těžko mu něco mohu říci, ale mohu mu nabídnout konzultaci u nás v sexologickém ústavu, samozřejmě na něco přijdeme. Pane docente, jak vzniká transsexuální člověk? Já jsem gay a pořádně nevím, jak je možný posun sexuální orientace nebo věci podobné. Děkuji. Posun sexuální orientace, posun sexuální identifikace a tak dále. To je moc těžká otázka, na kterou já si neodpovím. Já pouze mohu říci, že na to existuje spousta teorií. Některé jsou smysluplnější, některé jsou málo smysluplné, ale konečnou odpověď ještě zkrátka neznáme. Ale pravděpodobně je důležité vědět, že se s tím člověk rodí. Jak z hlediska sexuální orientace, tak i z hlediska sexuální identity jsou ty dispozice vrozené. Ten člověk se to nemůže naučit, nemůže se během života změnit nebo stát se něčím jiným, než se narodil. Vlasto, když se nasadí hormonální léčba, změní se hlas? S tím hlasem to žádný velký zázraky nedělá, ale ten posun tam být může. Jak jste si vybrala jméno? To bylo zvláštní, bylo to v dobách, kdy jsem si myslela, že jsem transvestita, tak jsem hledala jméno, které bude stejné pro oba dva rody, abych prostě nemusela mít zas až tak dvojí život. Takže tenkrát mě napadla Vlasta, shodou okolností moje první dvě přítelkyně se tak jmenovaly. To znamená, máš trvalý vztah, což je taky dotaz? Mám přítelkyni. No, možná to je důležité, abyste řekla, že vlastně jste lesbička. Jsem transsexuální lesbická feministka. Rozumíte, aby náhodou diváci nebyli zmatení tím, že máte partnerku a ne partnera. Jsem lesbická. Pane docente, mohou transsexuálové prožívat orgasmus? Samozřejmě, že mohou i před operací, i po operaci. Ne ve všech případech, někdy se může stát, že skutečně ta sexuální zrušivost tou operací se naruší a pak teda se může stát, že ne. Takže oběma moc díky. Vy ještě 15 minut po skončení našeho pořadu se můžete ptát a naše hosté vám budou odpovídat. A my si teď dáme bývalou spajsku Geri Halliwell. Soutěžní otázka zněla, kdy byl vůbec poprvé provedena operativní změna pohlaví. A bylo to za A, to znamená v letech 50. a vysvětlím. V 50. letech vznikl pojem transsexualita a v roce 1951 byla proto provedena první operativní změna pohlaví Američanem Benjaminem. Jiné prameny uvádějí až rok 52, nicméně ti z vás, kdo volili ve 30. letech, možná, že měli pravdu, ale nebyla ještě transsexualita jako taková na světě. Tak, Samantho Silks, prosím, vylosujte nám výherce dneska. Děkuji. Tak první výherce je Miroslav Šteler z Frýdku Místku, dostává CDčko New Order. Díky. Druhý výherce Rasip Moheb z Přerova, taky New Order. No a další dva výherci Jirka Kacovský z Prahy 10 a Karolína Hanušová z Prahy 4. Dostávají desku Depešáku a my jim gratulujeme. Mějte se krásně, příště zase bambidi bye. Ahoj.